Ty? Nemůžu, teď to točím. Tady to zavřený kontent dál. No, to dokážeš si představit, co udělají tady, ty vole. Rozbijím si držku. Ty vole, to musí být skuky jak svině. To bych chtěl vidět. Taky to vlastně žiju krásně, že jo. Ale i tak, viď? Víš, jak je to lidovatý? Hele, jak se sváží úplně, ty vole. Tak to je nářez. Kdy to jsou? Zítra už jsou ty závody, ne? Nějaký ty kvalifikace, tady ty kokotiny. Tady. No tady. Tady, no. Jo. Ty vole, hele, tam tu bude skok jak hovado. Na tý zatáčce. A to modrý, pod tím, to má nějakou poli. To je šiknutá nějaká barva, aby věděli, kudy máme jet, no. Aha. Aby si rozsekali držky okamžitě. To je nejmalejší. Ty vole, myslím, jak se jim to tamhle rozjede. Jo, pak takováhle zatáčka, no tak ten plot by byl můj, vole. Celý. Bych ho smotal, vole, až dolů. To je brutalita. A tady se nějak nedá. Nedá. A pravo. Kurvitelský to zavřeli, no.